Můj kamarád Jirka Kolečko, novinář, který píše o víně a o jídle, napsal skvělou knížku Doušek vína. Tak tu máme zase svatého Martina. Důvod, proč se napít dobrého vína. Vždycky jsem si myslela, že to je jenom takový kapric českých a moravských vinařů. Když Francouzi mají své Beaujolais Nouveau, my budeme mít své svatomartinské. Jenže z knížky Jirky Kolečka Doušek vína jsem se dozvěděla, že to je velmi stará tradice. Dovolte mi citovat. Na tu magickou minutu, která přichází každoročně na svátek svatého Martina, kdy se 11.11. v 11 hodin poprvé připíjí mladým vínem, čekají netrpělivě milovníci vína rok co rok. Tradice svatomartinského vína vychází z dávného zvyku vinařů připíjet si na svátek svatého Martina poprvé novým, jiskrným mladým vínem. Slavnostní rituál je známý již z období, kdy panoval Josef II. Právě v této době končila vinařům pracujícím u velkých sedláků služba. Na Martina při skleničce nového vína se pak sjednávaly dohody na příští rok.